Víte, čím se liší zimní a tyhle letní pneumatiky? Pokusíme se vám to ukázat na hladkém ledě zimního stadionu. S letním obutím budete mít na ledě jenom problémy. Brzdíme z rychlosti 30 km za hodinu. Při nízkých teplotách jsou letní pneumatiky mnohem tvrdší a nemají tak potřebnou přilnavost. Nejhorší je to právě na ledě. Někteří řidiči rádi šetří a tak nasazují zimní gumy jen na poháněná, většinou přední kola. Ale na ledě je takové auto těžko ovladatelné. Správné je přezout všechna čtyři kola. Od 1. listopadu je na označených úsecích nebo sněhu a námraze takové obutí povinné. Zimní gumy zůstávají elastické i při teplotách pod plus 7 stupňů Celsia. Brzdíme se stejným autem a ze stejné rychlosti. Uvědomte si, že jedeme pouze 30. Z vyšší rychlosti by rozdíl byl daleko větší. Se zimním obutím si můžete dovolit skoro tanec na ledě.